Dobrý večer, vážení přátelé. Ano. Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Takže je to dobrý. Vážení přátelé, dnešním hostem, jak jistě víte, je pan analytik, vojenský analytik Martin Koller. Pane Kollere, ještě jednou dobrý večer a vítejte u nás na Svobodném rádiu. Dobrý večer všem, jako vždy. Tak v první řadě, dostali jsme informace z Ukrajiny, že lidi se tam strašlivě bojejí, jak je Zelenský vyplašil tím, že tam hned v lednu Rusko vtrhne vojensky. Je to podle mého názoru, ale ono to tam koluje mezi těmi lidmi, protože nám píšou naši posluchači, kteří umí česky a poslouchají nás, tak nám píšou, že tam mají lidi všeobecně strach. Je to ten strach oprávněný, to, co tam řve Zelenský, že v lednu se chystá Rusko na vtrhnutí na Ukrajinu? No já nevím, z čeho mají ti Ukrajinci strach. Ukrajinci jsou nejchudší země v Evropě, co se týče tedy životní úrovně. Ano. Je to země, která má nejnižší porodnost v Evropě. Odešlo odtamtud minimálně 12 milionů lidí. Podle odborných výpočtů klesne do roku 2050 počet obyvatel Ukrajiny o 43%. Tak z čeho vlastně mají strach? Z války. No to je samozřejmě velký problém, v tom případě si neměli volit lidi, jako byli Porošenko, Kolomojský, Hrojsman, Jaceňuk, Želeňský. Protože to jsou všechno váleční štváči, část z nich patří ke globálním lichvářům, v první řadě Kolomojský, že toho můžeme označit pomalu za gangstra. A tito lidé samozřejmě tu válku se snaží vyvolat. No tak jako proč si Ukrajinci tuto verbež s prominutím zvolili? To je, jestliže si zvolili válečné štváče, tak musí počítat s tím, že můžou čekat válku. Jiná otázka je, kdo má na té válce zájem. Právě. Samozřejmě na ní nemá zájem Rusko. Proč? Co by Rusko získalo? No vždyť by se ty Ukrajinci v případě porážky a obsazení Ruskem nakonec měli líp. Bylo to vidět na Krymu, protože Krymu, a to jsem si nedávno přečet, se zvedla životní úroveň po to, co se začlení na Ruské federace, tak se jim tam zvedla o 35%. Za tu poměrně krátkou dobu. To je přesně ono a tím to začíná. A jako já jsem četl nějaké statistiky, ono dneska teda samozřejmě na Lukačovičově seznamu jsou samé lži, takže tam je to naopak. Ale četl jsem statistiky, že kyjevská vláda Krym akorát brutálně vysávala. A navíc? Takže co by Rusko získalo obsazením Ukrajiny? Rozkradený, ožebračený stát, odkud značná část produkce schopných lidí odešla do zahraničí. On ten Zelenský argumentuje tím, že Putin má snahu obnovit impérium v intencích někdejšího Sovětského svazu, udělat z toho jakousi federaci. Tak tam zákonitě patří Ukrajina a zároveň, aby zabránil Ukrajině, říká pan Zelenský, aby vstoupila do NATO a nemělo Rusko vojska NATO přímo u svých hranic. No tak za prvé vojska NATO u svých hranic už dávno má, můžeme si připomenout podvodné jednání Spojených států a Německa, že začátkem 90. let, kdy jak reprezentanti Spojených států, tak Německa slibovali, že nedojde k rozšiřování NATO. Tehdy navíc Margaret Thatcherová a François Mitterrand byli jednoznačně proti spojení Německa, proti tomu, aby Německo se stalo státem NATO. Ano, ano. Američani si to protlačili. Takže a kromě toho můžeme dodat, že samozřejmě vojáci NATO stejně na Ukrajině jsou. Takže to jsou všechno jenom lži. Je to, problém je daný tím, že Ukrajina je zhroucený stát. Jako hezky to popsal Ivan Kratochvíl v takovém dost šíleně amatérském videu. Měl možnost mluvit, ale řekl tam řadu dobrých věcí a nejzajímavější byla ta, že z ruského plynu, který jde přes Ukrajinu do Evropy nebo do EU teda,
se 80% ztrácí v rámci provozních ztrát, což je samozřejmě nesmysl. To znamená, že Ukrajinci ten plyn kradou. Kradou, ano. No, takže proč by měli Rusové živit takové parazity? Oni totiž ti Ukrajinci vlastně už nic jiného neumí, sem tam ještě teda mastí tanky, kradou plyn, kácí lesy a prodávají svoji půdu cizincům. To je výsledek 30 let vlády lidí, které jsem tady jmenoval. To znamená, že to je v podstatě všechno lichvářská banda. Napojená samozřejmě na nadnárodní, na takzvané globální lichváře neboli deep state, že? Takže jako Rusko, ano, by mohlo mít zájem vytvořit si jakousi federaci, ale proč by si pro boha mělo tvořit federaci ze zhrouceného státu, odkud utekla třetina lidí, kde za chvíli bude polovina lidí? A ještě navíc tam bude nepřátelské obyvatelstvo, aby tam udržovalo někde 200 tisíc okupačních vojáků, proč by to pro boha dělali? Co pak jsou blbí? No co je tam na Ukrajině, co oni nemají? Na Ukrajině není nic. A to, co tam bylo zajímavého, to je Krym z bezpečnostních důvodů, ten Rusové mají. No, uhelné doly jsou na Donbase. No, tak co je na Ukrajině? Lichváři, povaleči, různí mezinárodní teroristi placení a zadlužený a rozkradený stát, vzor toho, jak by měla vypadat celá Evropa. No, my se k tomu budeme raketovou rychlostí blížit, protože já jsem dneska četl, že se plyn, teda elektřina, zdraží příští rok minimálně o 50%, a plyn, tam bylo uvedeno na Lukačovičově seznamu, že plyn bude dražší ještě více. Ani tam nebylo napsáno o kolik procent. Takže no, se vidíte. Máme na co těšit. No vidíte, já vám hned řeknu, jak se dá elektřina zlevnit. Je to úplně jasné, vystoupit z evropské elektrické burzy. Samozřejmě, to taky, ale to může být krok číslo 2. Ale krok číslo 1 je, aby každý platil to, co spotřebuje. Protože tady máme, možná, že lidé, kteří jsou zaplavováni smrští hovadin v České televizi nebo na Lukačovičově seznamu, zapomněli na jeden podstatný fakt, že u nás se neúčtuje to, co si lidé spotřebují, ale máme tady přece jističovou elektřinu. Ano, ano, ano. To znamená, to je asi jako kdybyste přijeli k pumpě a když máte auto červený, tak dostanete jinou cenu, a když máte auto zelený, tak dostanete jinou cenu, a když máte třeba větší kola, tak dostanete zase jinou cenu. Takže první, co by se mělo zrušit, Babišova jističová zlodějina, protože to tady přišlo za vlády spasitele Babiše, které neustále miliony hlupáků, už to říkám úplně natvrdo, obdivují téměř jako spasitele. Přitom je to podle mého názoru největší ohrožení české země od roku 1945, kdy jsme se zbavili německých okupantů. Svého času jsem toto řekl i prezidentu Zemanovi do očí, moc se mu to nelíbilo. Jo, takže můžeme začít tím, že zrušíme jističovou zlodějinu. Může se Fialova vláda předvést, protože máme zásadní otázku, jaká vlastně bude Fialova vláda. No, zatím to vypadá, že po velkých volebních slibech na téma velkých změn to bude velká změna beze změn. No, samozřejmě. Žádné změny nebudou a já se dokonce obávám, když vidím vývoj a když vidím, jak už jsou z Fialy a Babiše pomalu kamarádi, asi tam jsou značné finanční podíly vzájemné. No, tak to vypadá, že nakonec se nám Fiala dostane do pozice Babišova pacholka na špinavou práci, jakým je teda třeba Vojtěch, že jo, nebo Petříček, nebo Hamáček, ono je to v podstatě jedno, Metnar, Stropnický, no, těch pacholků má jak nějaký sedlák. A mám takový dojem, že v podstatě všechnu špinavou práci, kterou se Babišovi nechtělo dělat nebo realizovat, počínaje teda tou osvětímskou vyhláškou na téma vakcinačního holokaustu, jak já to nazývám, potom samozřejmě zavedení eura, další pokračování v zeleném sebevraždě, válka s Ruskem na náš úkor a tak dále, že to všechno nakonec za toho Babiše udělá ten Fiala, který za to dostane podíl teda na vakcinačním holokaustu, plus bude dostávat vydatnou podporu na svoji neziskovku z Německa, plus samozřejmě další, protože
korupce je základ demokratické politiky, jak známo. No a nakonec se rozloučí jako kamarádi a možná, že dokonce Fiala doporučí Babiše na prezidenta. Takže já se velmi, velmi obávám, že se blížíme do situace, kterou jsem, jak si určitě pamatujete, predikoval už před volbami, že se zaprvé nezmění nic a nakonec to skončí tím, že Fiala bude Babišovým pacholkem na špinavou práci a Babiš se bude smát. No tak přece jenom se něco změnilo. Zatímco Babiš měl 15 ministerstev, tak Fiala jich bude mít 18. No jistě, no tak to je samozřejmě, to je změna, ovšem řekl bych, že ne zrovna ta, kterou lidé čekali. No přesně tak. Na druhou stranu, Babiš rozehrál, řekl bych, velkou hru tím, že svému postupu... hraje už 8 let, no, hraje. Vlády, sice byl takzvaně Sobotka, že jo, no, ale tak všichni víme, že Sobotka to byla akorát tak Babišova onuce nebo toaletní papír. Tak že tím, to, mám teďka na mysli tu vyhlášku, o tom, jak jste říkal, o světímskou vyhlášku, tak o tom povinném očkování těch vybraných skupin a lidí na 60 let, protože on hodil toho Černého Petra tím, že jí dal platnost až od 1. března, tak to v podstatě hodil na hrb Fialově kabinetu. Ano, to je přesně ono. Jo, takže to je vidět. Ale teďka jde o jinou věc. Máme tady nového designovaného ministra. Ano. Moment, ještě bych doplnil jednu věc. Ono to není jenom o tom, že to hodil na krk Fialovu kabinetu. Ono to je, zase a to si musíme připomenout, já nevím, jestli jsme to probírali o těch penězích, že jo. Můžeme si připomenout teda lichváře Lukačoviče, řekl bych teda zdravotního lichváře Lukačoviče, který z toho má miliardy, ředitele jeho nemocnice Primulu, kterého lidé tak obdivují a milují. Samozřejmě řadu dalších lidí, oni už se nestydí zaměstnávat ani toho feťáka FX Doležala, který v hnojném plátku uráží doktorku Pekovou. Přesně, a to bylo hroznýho něco. No, ale jako, jak vidíte, toto individuum s mozkem zatemněným drogami, permanentně, já bych řekl, že placená chodící reklama narkomafie, no tak to má v Lukačovičově seznamu otevřené dveře a můžeme ho tam najít každý den s jeho feťáckými žvásty. Takže takovýto lidé pracují pro Chrenka, Babiše a podobně. Já bych řekl, že Babiš by měl dostat čestný název po té vyhlášce Holokaust Babiš. Já mám jinou obavu. Ten designovaný ministr zdravotnictví Válek, jak mu někteří lidi na diskuzi říkají Ur Válek, tak ten už se nechal slyšet, že tato vyhláška je diskriminační, což má pravdu. Ale víte, čeho se obávám? A to je moje otázka, pane Kolere. Že ji upraví, protože udělají velký povyk, že umírá nejméně 5 milionů lidí na omikron, a takže bude třeba ji realizovat, budou mít výmluvu. Ale budou ji realizovat bez omezení, pro všechny. Z toho já mám strach. I to je možné. Já patřím do té rizikové skupiny, takže pro mě je to tak jako tak, vy asi taky, že? No, samozřejmě. Ale já se obávám, že to jsou jenom lži a podvody zase, že Babišův pacholek na špinavou práci Fiala to zařídí tak, že budou jako proti ty vyhlášce. A pak budou ty strašný hromady mrtvol, který teda samozřejmě nenastaly, zatím ani nenastanou. No a tudíž bude třeba, pane, do těch lidí to píchat ještě s větší rychlostí, ty genetický svinstva. Jak říkám, situace je taková, že se nezmění nic a určitě nic k dobrému. To je přesně můj názor tak, na nic věc. Nic k dobrému. Navíc Bill Gates, který je duchovní otec covidu, tak ten už prohlásil někdy na začátku podzimu letošního roku, že podle jeho odhadů pandemie covidu skončí v roce 2022. A ten omikron, který teďka se objevuje, tak už jsem se dočetl, nevím, jestli je to pravda, jenom jak jsem koupil, tak prodávám, že ten omikron sežere veškerý ostatní ty mutace a že se
ten omikron nebude smrtelný a že se v podstatě z něj změní na tu rýmičku. Ostatně o tom si budu povídat zítra s paní doktorkou Pekovou. Ale... To je výborný, za to vás můžu pochválit. No, takže, tak já jsem ji sem zval už a ona nechtěla. A mohl byste pozvat i Doležala, aby se předvedl, jako co, jaké jsou jeho inteligentní formulace a moudra, kterými krmí lidi, když pane paní Kolere, doktorku Pekovou označuje jako blázna. Pane Kolere, já večeřím vždycky až po vysílání a kdybych tak... Já vím, ano, chápu, nejenom Doležalovi žvásty, ale i jeho vzhled, no, by člověku mohl polechtat bránici a žaludek. Možná i zápach. Ano. Ty fiťáci většinou to nepřehánějí s hygienou. Takže toho určitě nepozvu. Ale o to se jedná, že on už to má naplánované a právě proto se musí tolik pospíchat, opíchat co nejvíc lidí a jak se zmínil toho Seznam zprávy toho Lukaševiče, už tam řvali, že se lidi v těch vybraných skupinách musí do konce února nechat opíchat. No. Přesně tak a víte, proč to taky je? Protože do té doby možná bude pomalu hotový vývoj té vakcíny Valneva, která je dělaná normálním, teda klasickým způsobem. Ale já jsem přesvědčený o tom, že ten virus v podstatě se změní na tu rýmu, ten omikron, a že v podstatě přesně on ten Gates říká to, co zná, teď to je jeho otec. Takže tato hysterie, která je nezákonná, tak ta teďka se bude stupňovat, aby ty vakcínu vyvočkovali, protože oni mají a teď se bude, představte si, ona 22. prosince, jak jsem se dočetl, má končit expirační lhůta, tak oni to administrativně prodlouží. Jo, to je nejlepší. To je asi jako říct, že auto teda administrativně doplňují prázdnou nádrž papírem a auto pojede dál. Ano, to je úžasné. Ano. Takže... To jsme ale, oni to administrativně nechali schválit, přestože je to experimentální vakcína, že? To můžeme doplnit. Takže zase se můžeme vrátit k tomu norimberskému protokolu, který zakazuje pokusy, nedobrovolné pokusy na lidech. Proto můžu bez obav mluvit o holokaustu a o Osvětimi, protože tam se něco takového dělo, že jo? Ano. Nedobrovolné pokusy na lidech, vraždy injekční stříkačkou, lékařská mafie, že v bílých pláštích. Mengele by jásal, kdyby viděl, co se tady děje. Takže k tomu není co dodat. Až vidíte to doktorské spiknutí, že jo, počínaje teda slavným Kupkem, který nejdřív byl proti vakcinaci, teď za ní bojuje zuby nechty. Pak si můžeme připomenout Svobodu, že jo, s jeho Motýlkem, s ODS, stíhaného pro nějaké zlodějiny kolem těch karet, že jo. Ale ten by taky očkoval prostě, když by ne, tak pomalu postřílet. No a pak byl zajímavý člověk, jsem taky četl samozřejmě kde jinde na Lukačovičově proti národním seznamu. Biochemik Alex Šedo tvrdí, nákaza očkovaných se zásadně líší od covidu očkovaných. Pan Šedo pěkně kecá, protože mám další zajímavou informaci. Připomněl bych teda, že jedna moje známá po očkování Pfizerem hůř vidí a jednomu kamarádovi naskákala po prvním očkování boule jak slepičí vejce na mízních uzlinách. Jo, to znamená podpaží a ty slabiny. Čísla. Jo, no a teď včera mě volal kamarád, bývalý policista, to je jedno odkud, a ten mě říkal, že měl kamaráda, a ten se nechal uvědoměle iniciativně opíchat Pfizerem všemi třemi dávkami a hejhle, potom dostal covid a je po něm. Ano, jeden takže můj. Takže tady vidíte, jak vás úžasně chrání ty genetické vakcíny. Je to prostě kec, ty vakcíny nikoho před ničím nechrání. Už to vylézá najevo, že to je vlastně celé jenom politika, lež, podvod a hlavně velká zlodějina bez ohledu na lidské zdraví a životy. Ty vakcíny nechrání. Nechrání člověka před tím, aby se nakazil. Nechrání ostatní lidi, aby se nakazili od něj. Tak se musím ptát, k čemu ty vakcíny teda jsou. Dokonce, jak vidíte, z hlediska toho kamaráda, toho mého známého policisty, no tak evidentně tam není ani ten slibovaný slabší průběh.
Můžu vám říct, to potvrdit, jeden můj známý, můžu říct kamarád, stejně starý jako já, který neměl žádné vážné onemocnění, samozřejmě on je jako v našich letech přes 70, už tam je trošičku vyšší tlak, je tam ta náznak té stařecké cukrovky a takovéhle věci, ale měl to v normě, nepíchal si inzulín nic, jenom si musel držet dietu. Nechal se opíchat, bylo mu po každé injekci strašně špatně a tu třetí injekci toho položilo, byl na jipce a zemřel. No, necelých 70. Já mám kamaráda, ten je o pár let mladší než já, tomu ještě není 60. No a ten byl léčený na rakovinu opakovaně, v podstatě je vyléčený. No a byl u doktorky a ta mu říkala, aby se nenechal očkovat. No a on říká, no a dáte mi to písemně? Ne, nedám. Nedá, přesně tak. Takhle to vypadá, no. Takže potom jsme v situaci, kdy ředitel Motolské nemocnice, doktor Ludvík, jinak známý socialista, jo, socialistický kádr, který opakovaně šel neúspěšně do voleb, vykřikoval samozřejmě kde jinde, než na Lukašovičově podvodném seznamu, že virus na nás skočí doma a že se nás nezachrání ani skafandr. To mluvil o tom virusu z značky Rýma. Jano. Je zajímavé, že člověk s titulem MUDr tvrdí, že virus skáče. Možná, že by pan doktor Ludvík měl jít někam se podívat na střední školu a že by ho tam ty holky 16-17 letý poučili, že virus neskáče. Takže tady se musíme zeptat, jestli pan Ludvík je takový blbeček, a nebo jestli je to takový úbohý, placený, prolhaný hajz. Potom tady máme dalšího, to já si nepamatuju přesně, jak se jmenuje, to Šeda jsem zmiňoval, že teda jak se liší úžasně ten očkovaný a neočkovaný virus, jak to na to teda dojel, ten očkovaný známý mýho kamaráda policisty. No a pak tady ještě byl další doktor, taky takový intelektuál, zcela evidentně nezaplacený, který vykřikoval o tom, že no, když jako se můžou lidi očkovat proti, já nevím, záškrtu nebo tetanu, no tak proč ne proti covidu, ale zase pan doktor opět patří do té skupiny blbečků, protože dobře víme, že vakcíny na tetanus se vyrábějí klasickým způsobem, to znamená z oslabených bakterií, že to není žádné genetické svinstvo jako Pfizer, Johnson anebo Moderna. Ano, já jsem tady měl před nedávným časem patoložku paní Moniku Vaxmundovou a ta jasně tady popisovala, co ty spike proteiny v tom lipidovém obalu, co tady vyvádějí s tím tělem a navíc. Dneska mi to potvrdil, on to bylo nějaký, na internetu běžela nějaká debata ze Slovenska, kde mluvil pan profesor Beran a ten mluvil přesně v tom, ve stejnými výzkumy, jako mluvila paní patoložka. To znamená, že ty spike proteiny, které jsou obalené v tom lipidovém nějakém obalu a je tam taky to svinstvo, ten grafen, takže to dokáže zaprvé ovlivňovat DNA, za druhé, mluvil tam onkolog, který tvrdil, že ty spike proteiny, tyhle ty svinstva, že dokážou v podstatě rozeběhnout rakovinové bujení a zhoršit velmi významně i léčený onkologický onemocnění. No proto říkala ta doktorka mýmu kamarádovi, aby se nenechal očkovat. No ano, ale je úžasný, že mu to nechce dát písemně. Písemně, protože se bojej. A no, další takhle věc. Takhle jsme to dopracovali daleko a tak to došla Hippokratova přísaha. Vrazi v bílých pláštích. A proto taky ona velmi moudrá politička, která rozložila totálně Bundeswehr, tak Ursula von der Leyen, tak už teď začíná vykřikovat, že by se měly jako neúčinné zrušit norimberské lékařské kodexy. No jistě, protože tím by se dosáhlo dvou věcí. Za prvé by to byla opět otázka vyviňování a teda řekněme si prolhaného vyviňování Německa z válečných zločinů. Ano. Mohli by konečně doktoru Mengelovi postavit v Osvětimi pomník jako významnému německému vědeckému pracovníkovi.
A za druhé, samozřejmě, tato vyhláška je přesně v rozporu s tím, co se dnes děje, to znamená, že je extrémně aktuální, protože to, co se zde děje, je porušování teda těchto norimberských protokolů, které zakazují, a signatářem je rovněž naše republika, ano, ano. A oni zakazují nedobrovolné teda nedobrovolné testy na lidech, nebo nedobrovolné testy na lidech, když to řeknu takhle. Takže já docela chápu, že Evropská unie jako poskok globálních lichvářů, jejich reprezentanty jsou samozřejmě Gates, stejně jako Babiš. No takže ty se snaží takovýto nepříjemný problém zlikvidovat, aby se lidé neměli jak si čím bránit a mohli se nechat pobíjet nějakými svinstvy, jak někde v Osvětimi v dobách holokaustu. Ještě, že tady máme skvělé právníky, skupinu právníků pro Libertate, jejich členkou je třeba vynikající paní doktorka nebo magistra, abych to řekl přesně, Jana Zvirtek-Hamplová, a nebo pan právník doktor Nielsen, kteří už údajně připravují a můžou se na ně obracet lidi s hromadnou žalobou právě na tuto vyhlášku, která odporuje českým zákonům a hlavně listině práv a svobod, která je nadřazená naší ústavě. Takže, nebo rovnocená. Takže lidé se budou muset bránit. Je součástí naší ústavy. Nebo součástí, ano, ano. Takže lidé se budou muset právě bránit a díky těmto právníkům, kteří to dělají zadarmo a ve svém volném čase, tak tady je šance, že to přijde před soud. Já s paní doktorkou budu chtít mluvit, zítra ji budu volat, až aby na mě měla čas, a chci ji hned po novém roce zase pozvat do rádia právě proto, že je tady spousta lidí, a to je důležité, pane Kolere, kteří... Asi půl milionu, co já vím, kteří nechtějí se nechat likvidovat nějakými injekčními svinstvy pro kšefty lidí, jako jsou Babiš, Chrenek, ano, ano. A další. Primula. Ale hlavně je tady spousta lidí, kteří prodělali covid a mají podle některých lékařů, jména si nepamatuju, ale lidi, kteří to tady, naši posluchači, když se na to dívají na těch videích, tak je určitě budou znát, kteří mají vysoký počet, hladinu. Vysokou hladinu protilátek. A tam, a to mi řekl mě osobně, můj dlouholetý praktický lékař, 40 let, je mým lékařem, hlavně se nenechávej očkovat, máš jich tolik, že by tě to mohlo zabít. No, jsme u toho, vidíte. No a když se podíváme na ty bonusy, tak za očkování dostane praktický lékař 230 korun. Když naočkuje důchodce, tak tomu dostane ještě dalších 250 korun. Samozřejmě to je o pacient, takže tam má kapitační platbu asi 130 korun, že jo? A pokud ho jede očkovat domů, tak to dostane ještě dalších 800 korun. No, teď by nebyl takový zájem o očkování mezi některými praktiky. Mezi některými, naštěstí ten můj praktik. Říkám některými. Ten tam má cedulku, že proti covidu neočkuje, aby laskavě vyhledali jiného praktického lékaře. Ano, protože on který to zapomněl na Hippokratovu přísahu, že má lidi léčit a zachraňovat a ne si mastit kapsy bez ohledu na to, že někomu zničí zdraví. Takže jsem hrozně zvědavý, až teďka by měl v pátek prezident Zeman jmenovat vládu i s panem Lipavským, Janem. Jo, ze Sudeťákem. No, a teďka, co na to říkáte, proč ten Zeman nakonec ustoupil a neriskoval tu? Zapomínáte, že Zeman má dobré vztahy k Němcům. Babiš má velmi dobré vztahy k Němcům, ten jim leze do zadku dlouhodobě, když tam má dvě fabriky v bývalém východním Německu a Merkelové div nerostl anální otvor, když se s ní potká. No tak samozřejmě tlačí na Zemana. No a jestliže Zeman je sám přítelem německých socialistů a tlačí na něj Babiš a navíc teda na Zemana se taky něco ví, že jo? No tak nakonec povolil, no. Jenomže ono tady hrozí ještě jedna věc a už se to taky nechávali slyšet, protože o tom Lipavském je známo zaprvé, že to je rusofil, teda rusofob, že nenávidí všechno, co jde z východu
A on byl nejvíc... No tak on to bude patrně nějaký sudeťáček od někaď ze Slezska, podle jména. Já nevím. Původně, no, Lipovský, že jo, to není český jméno, to je prostě Šonzák nějaký. Ale... A když se na něj člověk podívá, tak by řekl, jestli ještě k tomu Posoltovi nemá jiný vztah než právní teda. No, já jsem viděl jenom, teda zase sranda trochu, já jsem viděl dneska na Facebooku fotku Barbary Škrlové, to je ta, co by ze sebe dělala tu malou holčičku. Jo, to je ta hrůza, ano. Která patřila do blázince. Ano, a vedle něj právě pana Lipavského za mladá a já jsem nevěděl, který je který. Já myslím, že by to možná bylo těžko rozlišitelný dneska. Dneska. Nicméně, pane Kollere, vážně, už se hovoří i v Evropské komisi o zbytečnosti postupimské dohody, to znamená předělávání výsledku druhé světové války. A, naprost... no a to jsme, že vám skáču do řeči přesně u základního problému Polska, jestli jste zaregistroval můj pokec u Standy Novotnýho, kde jsem říkal na závěr, kolik Poláků je ochotno se nechat zabít pro zisky amerického Deep Stateu a německých revanšistů. A to jsme přesně u toho, protože Poláci ty se nechají někde pozabít ve válce s Ruskem, až teda polská armáda někde složí kosti a bude tam hnít na Ukrajině, mezi milovanými banderovci, tak Němci posunou hranice zpátky o těch 200 kilometrů na východ a polský ženský a děti si rozeberou jako otroky, případně věnují těm svým afroislámským migrantům a Poláci jsou tak blbí, že se do té války ženou jak o závod. No, na druhou stranu, ale já jsem se chtěl mluvit o tom, jestli nebudeme nakonec, nebudou zrušeni Benešovy dekrety, a jestli nepřijdeme jako v 38. o hraničí? No o ty přijdeme tak, jestliže neodejdeme z Evropské unie, protože oni by chtěli naši republiku roztrhat do euroregionu, to je nic nového. Jako na to nepotřebují ani rušit Benešovi dekret, na to potřebují dostatečně zrádnou a zločineckou bandu v tom ve sněmovně a v senátu plus vládu, a můžeme se skutečně dočkat, že naše republika přestane existovat, ano. Část půjde k Bavorsku, část k Sasku, část k Rakousku a bude hotovo. Ano, ona už o tom mluvila nastupující ministryně zahraničí Barbeková, Anne-Marie nebo Anne-Lise, já nevím, jak se jmenuje, Barbeková zkrátka, která tvrdila, že za vedení Německa, které bude mít vedení v Evropské unii, by se měly urychleně rozjet přípravy vzniku Spojených států evropských, kde by byly zrušeny administrativně i fakticky všechny národnostní členské státy. Takže čtvrtá říše jak ušitá. Ale momentálně to vedení končí. To je právě nastupující. Ne, Dittlejenová přece šéfuje teď. No teď a ona tam bude ještě šéfovat přeci nějaký čas. No ale už by to nemělo být tak dlouho. No nemělo by to být tak dlouho, ale tohle to říkala ta budoucí ministryně zahraničí Německa. No já bych řekl, že budou mít čím dál větší problémy a možná, že to dojde konečně tak daleko, že se ten obr na hliněných nohách zhroutí a bude pokoj. No ono právě tady se už hodně ozvali státy Evropské unie, kterým se to samozřejmě nelíbí, co si budeme povídat. No proč myslíte, že odešli Angličani z Evropské unie? No protože unie, to věděli. Ano, ano. A teďka mi řekněte ještě jednu věc. Co říkáte na to, že nám tady porostou ty ceny díky těm emisním povolenkám a ty burze? No tak emisní povolenky by se měly zrušit. To je taky takový lichvářský podvod, přehazování peněz zleva doprava a vlastně vůbec nic se tím z hlediska ovzduší nemění. Ne. To je jedna věc, která by se měla zrušit jako normální zlodějství, když to řeknu na rovinu. Jaký pak emisní povolenky? Buď někdo splňuje limit, nebo nesplňuje. Když ho nesplňuje, tak je otázka, jak se to bude řešit. Jestli je ten podnik důležitý. A teda v tom případě by se do toho měl vložit i stát a tomu podniku pomoct, nebo jestli je to nějaký podnik cizácký, no tak ať to zabalí a jdou si to dělat do Německa, tam ať si dělají emisní povolenky, ať si tam vyrábí elektřinu třeba šlapáním na kolech. Ono se jedná o to, pane Kollere.
že Poláci už prohlásili, že ty emisní povolenky zrušejí, že je nebudou platit. No jistě, Evropská unie, konkrétně Leinová, nebo Ursula von der Leyen, tak jim pohrozila, že Polsko by taky mohlo přijít o ty pravidelné přísuny těch dotací, které si předplatí. Načež reagovali ten Kaczyński tím, že jakmile Polsko přestane dostávat peníze z Evropské unie, na které má nárok, jako každý členský stát, přestane peníze posílat. Tak přestane platit. Ptám se vás. V tom případě by Evropská unie prodělala, to samé by bylo u nás, jo, my proděláváme celou dobu. Ano, přesně tak, ale já se vás ptám nejnově. To jsou docela obyčejný vyžírkové. Nemyslíte si, že kdyby se toto stalo, takže by to byl první kamínek laviny a že by se mohla rozpadnout Evropská unie, protože oni by ji vyloučili? Bylo. Už, no, oni si netroufnou je vyloučit, protože kdo by nahradil polskou armádu? Polská armáda je snad jedna z nejsilnějších a nejkompaktnějších. To je jediná bojeschopná armáda v Evropské unii. Že jo? Protože my nemáme armádu, ale armádičku, že Orbán se na ně vykašle. No tak kdo? Německá armáda je v rozkladu, francouzská na tom není moc dobře, Britové jsou na odchodu, Španělé jsou trošku z ruky, za Italii bych nedal ani pěťák, a to jsem vyjmenoval, myslím, už všechny velký státy. Myslíte, že to vytrhnou Holanděni, kteří zrušili tanky, nebo Belgičani? Ne, to tak, ty jsou na tom asi jako my, ty mají operetní sbory. No, takže jako ono tady sranda končí, oni ty Poláky potřebují, oni teda potřebují samozřejmě i nás, aby nás mohli vyžírat, jenomže naši politici jim to vyžírání umožňují a za 30 let z nás udělali německou kolonii. Tady si musíme říct, že to, co provedli naši politici, to se nepodařilo ani Hitlerovi a vidíte, lidi je volají furt. No právě, lidi je volají furt. A navíc teďka já třeba souhlasím s tím, že se teď dělaly velké demonstrace, poměrně velký, protože v neděli tam bylo asi... jsou dobrý. No, aspoň vidí ta nastupující vláda. A oni vědí moc dobře, jim je to jedno. Já vím, že jim je to jedno, protože jich tam bylo 20 tisíc, ale až tam bude milion lidí v ulicích, tak dostanou strach nejenom oni. Museli v první řadě i dostávky. A dostávky, to je, už jsem taky o tom jako slyšel. Jako to bylo za táty Falbra, který se střelil Klaus. Tady by měla vzbudit, ano, generální stávka, i když. Generální stávka proti vakcinačnímu holokaustu, generální stávka proti elektrický zlodějině a generální stávka proti tomu, aby nás neustále někdo vyžíral, aby nás někdo tahal do cizích vlád. Já jsem slyšel, a vy mi to určitě potvrdíte, z policejních kruhů, že policajti mají stanovené množství demonstrantů. Když tě demonstrantů je hodně, tak ty policajti mají příkaz nezasahovat, protože by je ten dav rozšlapal. Pokud tam je ten dav zvládnutelný, no tak tam nasadějí ty nový vodní děla, nasadějí tam slznej plyn, nasadějí tam mlácení. Ano, to jsme zažili v 89. Já si na to vzpomínám. Přesně tak. Jaké pak je, už to taky nezvládli. Jaký je počet těch lidí v ulicích teda? Kolik by musel přijít? Tohle neznám. To bych se musel zeptat jak si u svých známých na patřičných místech a to teď nemůžu, po tomhle pořadu už vůbec ne. Teda. Jo, tak někde možná soukromně, aniž bych se s nima domluval předem telefonem. Ne, to je jasný. Protože já tvrdím jednu věc. Tadle ta vláda, takhle Babiš by nás svět do toho zániku České republiky a do vzniku Evropských spojených států taky. Pomalej, voklikou. Tadle ta vláda. Už myslím, že ne, on už by musel přidat. Jemu už nic nezbývá, proto pustil tu špínu Fialovi, aby se v ní vymáchal. Tento tam jdeme s krátkou, si myslím. A tak Fialovi nic jiného nezbývá. Jak si Fiala není v pozici Babiše, aby patřil mezi globální lichváře, že jo? Takže o Fiale z mezinárodního hlediska nikdo, no tak se bude chtít zavděčit za každou cenu a on je tam určitě velký vděk k těm Němcům a k tomu Landsmannschaftu, kdo pak asi sponzoruje tu jeho slavnou neziskovku. No, dostává třeba 48 milionů ročně od našeho státu. No dobře, ale jako on musí dostat především sponzoring z Německa, když ta jeho neziskovka prosazuje německý zájmy. No, ano, přesně tak, prosazuje, teď to proto, znám. Proto taky prosadil do ministra zahraničí toho sudeťáka Lipovskýho, že jo? Pane Kolere,
Víte, co je zajímavé? Jak ty lidi všude na světě jsou blbí, když to tak řeknu. Podívejte se od východu, od Ukrajiny po La Manche. Všude se dostali k moci Sorošovci. Všude. Ano, a lidi je volí jako ovce. No proč? Helejte, správně to řekl prezident podnikatelského odboru Bábek v rozhovoru se Standou Novotným. Ten to tam řekl jasně, 70% lidí je spokojený, když se může ráno nažrat, pak jde do práce a když přijde z práce domů, tak čumí na televizi a to jim stačí k životu. A o tohle se ti globální lichváři a sorošovci opírají. Prostě lidi se chovají jako dobytek, nepřemýšlejí, nepoužívají vlastní mozek a dají se velmi levně koupit. Stačí, když dostanou nažrat a nějakou ubohou zábavu. Bohužel je to tak. Je to tak. A hlavně se pak nechají taky dobře vystrašit. Ten covid je ukázková záležitost, zrovna tak s tím Ruskem, že jo? Jak říkal mi kamarád, že plno lidí si opravdu myslí, že Rusko chce dělat agresi na NATO a Evropskou unii. Člověk by řekl, že ty lidi snad nepoužívají vůbec mozek, ale ono ani to není třeba, že jo? Protože mozek jim nahrazuje Česká televize a Lukačovičův Seznam. No a výsledek je takový, jaký je. A přitom ty lidi se táhnou, sami lezou do vlastního otroctví, do vlastního záhuby, do vlastní smrti. Přesně, je to tak, je to neuvěřitelný. Je ano, to za 30 let, já to zopakuju, český stát a český národ ztratili perspektivu. Já jsem, začalo to Havlem. Začalo to Havlem, ano. Já jsem, pane Kollere, abych se vám přiznal, tak já jsem do letošních říjnových voleb věřil v to, že český národ má pod sebe záchovy, vycházeje přitom z volby, přímé volby prezidenta Miloše Zemana. Tyto volby mě přesvědčily o tom, že český národ už ztratil pud sebe záchovy a volil tak, jak volil, takže se tam dostali sorošovci a dostali se tam globalizátoři. Tam byli, sorošovci a jsou tam znova. No, tak on tam nikdo nic jiný se nezměnilo, nebyl. Nic se nezměnilo, akorát fasáda. On je úplně jedno, jestli tam bude poskakovat Babiš nebo Fiala. Je to pravda. To je to, co já jsem říkal už před volbama, že se nic nezmění. Nezmění. A ono se taky, když zvímete, jaké bylo složení, tak se taky nemohlo nic změnit. Ani technicky to nešlo změnit. To by musela vyhrát SPD a ta na to nemá. No jistě, no. Bohužel, no, lidi se nechají. Teď se podívejte zase na ten podvodný seznam. Každý den je tam článek o tom, jak si důchodci pomohou. Nakonec zjistíte, že nám přidají pár sto. No ano. Který nevyrovnají ani tu šílenou inflaci a ten bordel v tom státě. Pak tam většině se píše o Putinovi, že jo, samozřejmě negativně, o ruský agresi a o prýma Ukrajině, že jo. Ano. O skvělý americký armádě, která je ve skutečnosti v rozpadu, proto za ní bojuje kdejaký blbec, že jo, Polákama počínaje, našima konče. No a o tom, že třeba by se mohla zrušit zlodějová jističová zlodějina, nebo přesně řečeno Babišova jističová zlodějina, o tom se tam nedočtete. Nedočtete se tam jedinou objektivní informaci o covidu. A lidi do toho, samozřejmě, vemte si, že někteří lidi, když přijdou z práce, toho mají plný zuby, no tak si chtějí odpočinout, zapnout televizi, tam se na ně valí lži, především z české televize, že lži a propaganda a potom naprosto pokleslá debilní zábava. Je to tak, ta televize se nedá. Totéž se znám, že jo, Lukačovičův, to je to samý, tam je zase lži, propaganda, pokleslá zábava. Podívejte se, co se tam píše. Většině tam řeší, která kurva, teda pardon, s prominutím herečka nebo umělkyně, s kým co má. Jo. Každý den je tam pomalu britská královská rodina, jako by jsme s nima něco měli. Potom jsou tam sportovní komedianti, a co potom? Přehlídka v řadě případů úplných blbostí. Blbostí a těch informací je tolik, že lidi nemají ani čas, když si odpočívají, zamyslet a používat mozek k tomu, aby prosazovali vlastní zájmy. A navíc, aby se ale i zajímali. Vemte si, já jsem se dočetl... Tak oni se zajímají, jak kdo kroutí prdelí ve Stardance. No, to je pro ně důležitý. Nebo já nevím, Monika Štíková, jak je zmalovaná. Nebo Agáta Hanichová, s kým to táhne svým klientým partnerem. Víte, tady byly minulý týden ohromné demonstrace ve Vídni,
V Rumunsku tam bylo snad 300 tisíc lidí, jak demonstrovali proti, protože všude mají ty covidové vyhlášky. No tak, ano, říkám, a to se tady neuvede. U toho vakcinačního holokaustu a o tom se nedozvíte nic. Nic, nic. O tom se mlčí. Že Belgičani oblehli v Bruselu sídlo teda Evropské komise a že tam na ně normálně útočili, že je vyházejí z oken, to se tady taky nedozvíte. Jo? To proběhlo, musím říct. Něco tam napsali, ale takhle zdaleka ne pravdivě, jo? Tak to už asi nemohli zamlčet. No a navíc, vemte si jenom, já jsem se dočetl, že ta demonstrace včerejší tady v Praze, ta včerejší nedělní, takže tam bylo tak 4 až maximálně 5 tisíc lidí. Já jsem mluvil s účastníkama, oni říkali, že jich tam bylo minimálně mezi 15 a 20 tisíci lidmi. No podle fotek určitě. A teď si vemte, pane kolere, jak oni nám lžou. Když tam no, udělali... Ale oni ho nedělají. No nedělají, ale úplně bezostyšně. Začali tím, že nám vykládali, jak nás spasí tržní hospodářství a za 30 let je z nás rozkradená kolonie. Ano, ano, ano. Já jsem měl takovou debatu s jedním takovým zastáncem sluníčkářským, jak jsme se měli za minulýho režimu špatně, já jsem proti němu bojoval, protože mě vyhodili z práce a nemohl jsem dělat to, co jsem chtěl, musel jsem jezdit autem, ale nakonec to byla velmi dobrá škola života, jsem za ní rád a vděčný. A jak je, tak se máme teďka dobře. Pane kolere, jestli pak si někdo srovnal, máme 32 let od toho převratu. Ano, co se vybudovalo za 32 let po roce 48 a co se vybudovalo za 32 let po roce 90. Jestli no, pak si to někdo nic, srovná. Teďko v tom novém období se neudělalo skoro nic. Vůbec pár nic. Kilometrů dálnice a to tu původní komunistickou opravovali tak, že to je na zavření. Kolik postavili, za komunistů byl nedostatek bytů. Ono se, to je pravda, ale na druhé straně ty komunisti postavili takových tisíců bytů, že kdyby tu nebyly ty komunistický paneláky, tak snad lidi žijou na stromech. Dneska se normální mladý člověk nedostane k bydlení. Nemá šanci. To je, tady totiž se s prominutím úplně vykašlali, především na mladou generaci. No ale to je pane kolere, záměr. Protože když mladá generace nebude mít svůj vlastní byt, tak se nebude množit. No to je samozřejmě, ale proti tomu se dělá všechno, že jo? Ano. To je oslavování homosexuality, lesbismu, trandáků a podobně, tím to začíná. Potom mladý kluk, stará ženská, která už nemůže mít děti. Mm-hmm. To taky máte skoro každý den u Lukačoviče. Ano, ano. Že jo? Potom obecně nízký platy, takže rodina mladá, když ta ženská se má starat o dítě, tak nemůže vyžít, že jo? Potom propagace potratů samozřejmě, potom nezdravá strava, různá chemická svinstva, která se samozřejmě podepisují na plodnosti obou pohlaví. No a když to dáte dohromady ještě s tím, že teda lidi žijou v permanentním stresu a strachu, což je samozřejmě netlačí k tomu, aby měli děti, kromě nějakých parazitů, kterým je to jedno, no tak samozřejmě, pak je tedy výsledek takový, jaký je. Děti nejsou. Oni ty paraziti, cikáni, ty z toho mají kšeft. Právě proto, jak jsou špatně a pro ně, úžasně pro ně nastavený ty dotační nebo dávkovací. Víte, co je nejhorší, že tohle to už nedělají jenom někteří, zdůrazňuji někteří cikáni. Kam já zopakuju, že znám cikány, který mají dvě děti, když teda budeme říkat cikáni, aby se neurazili, když si říkají Romové. Říkám, mám dva kamarády živnostníky, mám dva známí bankovní úředníky Romy, takže jako ne všichni, ale skutečně část té romské nebo cikánské komunity skutečně perfektně parazituje, tak jak o čem se jim zabývalo v režimu ani nezdálo. Ne, protože když tehdy nepracovali, tak skončili v kriminále jako příživníci. Ale zeptám se vás jinak. Ty vaši kamarádi, já mám taky dost, no ne dost, ale některé, kteří taky normálně pracují, ale tím, když jim řeknu Rom, tak on říká, nenadávej mi, já nejsem Romák, já jsem cigán.
Jo, takže no, oni se tomu brání. Já tohle jsem nikdy s nima neřešil, musím říct. Já je prostě beru jako normálně svoje kamarády. Jo. A jestli jsou takový nebo makový, je mi úplně jedno. Jo. A neřešil jsem to ani dřív. Jo. Prostě je to kámoš, jeden z nich byl je spolužák teda z těch živnostníků, že jo. Abych řešil prostě, jaké je rasově, je mi úplně jedno, protože žije normálně, je to můj kámoš. My jsme se tam, já se s nima bavím taky normálně, ale my jsme se tam dohadovali právě o tom, proč najednou se v těch 70. ono to vylezlo poprvé v 76. roce, proč najednou to přestali být cikání, jak je to uvedeno ve všech slovnících a začali to být Romové a právě tyhle ti lidi, kteří žijí normálním způsobem a říkám, nemám problém se s nima kamarádit, tak ty se vyrazují proti tomu, že oni nejsou Romáci, ale cigáni. A ještě neříkají cikáni, ale cigáni. To je pravda. Jo. Já už jsem se s tímhle setkal taky. Ono zase, ta romská komunita, nejen, že teda je různá i z hlediska teda toho, jak se sociálně projevuje, ale tam jsou samozřejmě ti skupiny, že jo, různý Olaši a tak dále. Ano. Takže to, jo, někteří jsou tady dlouhodobě, těch moc nezůstalo po nacistech, že jo, ty většinu prohnali plynovýma komorama jako většinu Židů. Takže většina vlastně těch Romů, co jsou tady, ty pocházejí ze Slovenska a z Rumunska. Ano. Hodně to tady ty tak většinou mluví československy a je to známý. No to je ta vlastně ta akce v 60. letech, hlavně to byla první velká akce. Přesuny tehdy teda cikánů do Čech, že jo, ze Slovenska, protože se jich chtěli zbavit. To je asi jako když nám teďko chtějí Němci podstrkovat ty své milované migranty. No a potom byla druhá vlna vlastně v 90. letech, že jo, když se rozdělila republika, tak prchali ze Slovenska opět sem, protože tady je čekali lepší tedy podmínky z hlediska pobírání dávek. Já teda, když jsme u toho, tak já bych skončil s Romama, ty nás momentálně tak nepálej, bych řekl. Ale vrátil bych se k těm migrantům, totiž ta válka s Ruskem, ona totiž by výrazně pomohla Evropské unii, protože by do těch oblastí obrovských Ruska mohli konečně nahnat ty miliony migrantů a tím se jich zbavit. Jo, kdyby vyhráli a kdyby kolonizovali Rusko. No jo, tak to se jim samozřejmě nepodaří. Nepodařilo. A naopak migranti jim tady ještě udělají pěkně veselo, protože v týlu armády, kdy nebude možný udržet pořádek, tady budou řádit jak černá ruka. A oni už řádějí teď, že jo, co si budeme povídat. No ale to jako není válka, že jo, armáda je ještě furt nějaká po ruce a policie, ale v době války vždycky naroste chaos a zmatek. No ale takhle, na závěr, abychom se vrátili k tomu. Myslíte si opravdu, že ten Putin by byl takovej šílenec, a že by vtrhnul, jak to tvrdí ten Zelenský a NATO a Američani a Evropská komise? Ne, je to lež. Je to kec, je to lež, je to lež. Tady patrně došlo k jediné věci. Ukrajinci začínají mít Zelenského plný zuby a Rinat Achmetov, který přišel o hodně ze svého miliardářského majetku, protože ho okradl Kolomojský a spol, tak možná opravdu chtěl udělat nějaký převrat na Ukrajině a vyhnat to z Kašpara Zelenského, který konec konců není nic jiného než zaměstnanec Kolomojského, stejně jako Šlachta je zaměstnanec Babiše. Jo, tomu jako není co dodat. Rozdíl je v tom, že Šlachta nevyhrál, Zelenský vyhrál. Jo, ale Zelenský v podstatě nedělá nic jiného než to, co má nařízeno od Kolomojského, protože jinak by už nebyl na světě. Takže bude vyhlašovat, že Putin chce vtrhnout na Ukrajinu, aniž by teda vysvětlil, co by tím Rusko získalo. Nástupní prostor samozřejmě, ale k tomu taky pár milionů zuřivých nepřátel, který by museli neustále hlídat. A možná i válku z NATO, Putin není idiot. No přesně tak. Ale oni tady žvou, oni tam mají teďka tak už 10 000 poradců, jo, na Ukrajině. Samozřejmě uniformovaných a vyzbrojených. Ano. Ale jsou to poradci. Já si pamatuju, když jsem dělal... Já si vzpomínám, že to bylo ve Vietnamu. No, tam byly taky ano. Než tam vtrhli, tak tam bylo 37 000 poradců v jižním Vietnamu. No, jo. Ano, jsme u toho. Jsme u toho, přesně tak. Tak oni v podstatě si tam klidně dělají, co chtějí, ale že si tady Rusko, který se obává o
spát teda na svý území, NATO vojsky, že si dělá cvičení, obrané cvičení na svým území, tak se můžou zbláznit. To je zločin. To je přesně tak, já jsem to nedávno četl, no ty se mohli úplně zbláznit. Biden dokonce vyhrožoval, že to budou tvrdě litovat Rusové. No jo, Biden, ten by se měl hlavně probrat, protože podle mého názoru už ani neví, co blábolí. To je takovej chudák. Hmm. Já bych řekl, že je to nejubožejší americký prezident od doby George Washingtona. No asi jo. Asi to je fakt, to je ubožák, to je něco strašného. To je taková nula, že i Gerald Ford, o kterém Reagan říkal, že byl tak blbej, že si nepamatoval, co řekl před minutou, jo, takže i ten byl vedle něho pravděpodobně vědec a dokázal jednat normálně. Tohle je fakt úplnej kašpar. No, to je neštěstí, jestliže velká země má jaksi na vedoucí pozici šaška. Tak oni měli v plánu původně ho tam dostat, aby vyřadili Trumpa, a potom, že ho nahradí postupně, že se vzdá kvůli zdravotnímu stavu, Kamalou Harrison. Jenomže oni zjistili, že Kamala Harrison je sice podstatně mladší, ale stejně pitomá. No jo, tak Harrisová, tak teď se podívejme, co je to začno. Nebudeme to ani rozebírat. Přesně tak. No a poslední věc. Pane Kolere, neviděl jste náhodou řízení sněmovny, první místopředsedkyni sněmovny prťavou pirátkou Olgou Richterovou? To jsem neviděl, ale za to, když jsem se rozvěděl, že nějaká pirátka má dělat šéfku teda té kontrolní bandy bezpečnostních služeb, tak jsem říkal, že by měli teda agenti naší rozvědky a kontrarozvědky sepsat závěť. No to ano. A nevíte jméno náhodou? To jsem říkal. Ale ona je to prej nějaká bývalá administrativní pracovnice ve zdravotnictví, který je 27 let, jako jestli toto má mít dohled nad tajnými službami. Já se ani nedivím, že se chtějí zbavit Berouna, který podle mých informací byl docela normální, jo, to je vojenská rozvědka, jo, určitě nahradí nějakým pablbem, zatímco Šašek Koudelka naprosto neschopnej, ten bude pokračovat. Ano, ten dostane ale definitivu. Říkám hlavně, jako těmto lidem dá do ruky informace. No tak to je konečná, říkám, to je konečná, oni teda naše tajné služby jsou stejně teda filiálka cizích, že jo, to ano, si nebudeme dělat. To je jasný. Žádné iluze, otázka, který zaměstnanec je agentem kolika cizích tajných služeb, ne jestli, ale kolika. Ale jako teď půjde o krk, jako v 90. letech, když Ruml pustil seznamy našich agentů v cizině a 3000 lidí za to zaplatilo život. Ano, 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 taky další debil. No nic, pane Kolere, uteklo to jako voda, máme 20. hodinu. My si dáme přestávku a jenom před přestávkou, vážení posluchači, kteří nás posloucháte, myslete, prosím vás, zítra a držte palce našemu kamarádovi, členu rodiny Svobodného rádia, Leoši Buckému, který zítra jde na náročnou operaci srdce, budou mu dělat trojnásobný bypass. A protože má cukrovku, tudíž špatnou srážlivost krve, tak ta operace je velmi, velmi závažná. Zítra tam na to jde, tak mu všichni, prosím vás, držme palce, ať mu to dobře dopadne. Děkuju. Tož to tedy budem. Hlavně ještě, aby nedostal náhodou covid. Ten už dostal. Aby na něm nemohli vydělat. Ten už dostal. Představte si, že tam přišel do té nemocnice. Pane. Já o tom vím, my jsme se přece o tom bavili. No. Takže, ale oni mu dali kyslík, aniž ho potřeboval, aniž by měl nějaké příznaky, a pak ho zase odvezli zpátky, když už tam byli nějaký ti, aby viděli, že to je zaplněný, takže to potom zase vyprázdnili. Tak už ho vyúčtovali. Vyúčtovali, přesně tak. Ale takže budeme držet palce všichni. Pane Kolere, my si teď dáme ještě do hodinky přestávku a vyvážení, přátelé, můžete psát na pana Kolera dotazy a telefonovat na telefon 731 720 756 a telefonovat až ve 16:45. Takže ano, někteří mohou psát i hlášení už. Ano, někteří mohou psát i hlášení, ano, aby si vydělali na chleb náš vezdejší. Tak za 4 hodinky. Je po přestávce a já volám pana Martina Kolera, slyšíme se? Ano, já vás slyším. Já vás taky, takže ještě jednou dobrý večer.
A než tak, já bych začal. Začněte. Já mám taky ještě potom jednu otázku, jo? Taky začněte vy s otázkou, já pak velice krátce. Tématem. Ukrajina dala 140 tisíc vojáků na tu čáru dotyku s těmi Donbaským a Luhanskou republikou. Jak vidíte, že to tam dopadne s těmito dvěma republikami? No, to je otázka. No právě. Za prvé se jedná o to, jakou kvalitu mají ti ukrajinští vojáci. Za druhé, jaká je schopnost obránců Doněcka a Luhanska se ubránit v rámci ofenzívy. Mm. No a pak je třetí otázka, jaká bude podpora Ruska. Protože tam někteří občané už těch dvou enkláv mají ruské občanství a Rusové v tom pravděpodobně nenechají. Tak to bude velmi zajímavé a to skutečně je něco opravdu už na hranici války, což bylo něco, co právě prosazoval John Foster Dulles, v podstatě největší zločinec v americké politice v období po druhé světové válce. Ano, co vás. No, takže tam je to skutečně na pokraji války. A údajně tedy američtí diplomati lítají jak vo závod Ruska, aby pro boha k té válce nedošlo, protože dobře vědí, jak by to dopadlo. Ale situace je taková, že to připomíná trošku konec války v Koreji, kdy korejský diktátor Lee Sin-man blokoval a podrážel mírová jednání s tím, že Američané mu musí pomoct ve válce, aby dobil Severní Koreu a vládl tam všude. No nakonec mu šlápli na krk a musel teda ustoupit a ta mírová jednání proběhla. Takže mně to tak někdy připadá, že ti lichváři z Ukrajiny se snaží zatáhnout Evropskou unii a NATO do svojí války, do svého fašismu, do války, která by zakryla jejich zlodějiny a jiné zločiny a tak dále. Je otázka, jestli se Američani opět zachovají jako i v řadě případů v období po druhé světové válce jako idioti a půjdou někam válčit a myslí si, že to s těma vojáčkama vyhrajou. Tady to když není nějaký rozvrácený Irák nebo Afghánistán, který neměl žádné jednotné vedení. Tady je skutečně velká země a ta velká země má navíc teda velkého spojence v Číně a navíc, i když možná ne tak velkého, ale za to perfektně raketově vyzbrojeného spojence v Iránu. Ono by to totiž taky mohlo dopadnout tak, že jaksi iránští lichváři zaútočí na Rusko a teda ukrajinští lichváři zaútočí na Rusko a Irán odpálí rakety na Izrael. A pak by to mohlo být obzvlášť zajímavé, no tak konec konců Kolomojský má izraelské občanství, že? No to by bylo teda opravdu ošklivý, ano, ano. No, ono... Takže tady skutečně by měli jaksi váleční štváči se probrat, včetně těch, který, co sedí v české televizi a na Seznamu a různí ti odborníci typu generála Pavla, který, jak jsem uváděl u Standy Novotného v té relaci, nikdy nevel víc než 500 vojáků a přitom je armádní generál. A musím říct, že když jsem slyšel o tom, jaký to byl s prominutím, když nastoupil do Prostějova protekční blbec, který všechno hnal po stranické linii, no tak mě ani neudivuje, že je takový i dnes. Tak a teďka něco takového by nám chtěli vnucovat jako prezidenta. No. Tak a teď bych se vrátil já k tomu svému. Ano. Ono se to jmenuje Stvůra odchází. Tipněte si, o kom to je. Do Babišovi. No to taky, ale v tomto případě je to Merklové. Merklová, ano, ano. I když v obou případech je ten původ takový zvláštní. Já jsem chtěl připomenout jednu věc. Původ Angely Merklové. Ono si všichni myslí, že je to Němka. Ale ono to není pravda. Její otec se jmenoval sice Kastner, ale jeho otec se jmenoval Ludvík Kazměrčak. Ona je z Haliče. Přesně. Ludvík Kazměrčak, který se přistěhoval do Německa, jeho otec teda, Merklové otec, se narodil v roce 26 v Berlíně, ten Kazměrčak se přejmenoval na Ludvíka Kastnera. Takže Merklová se vlastně narodila jako Kastnerová. A ten její otec teda, tak ten vystudoval, tam to bylo celé zvláštní. Nikdo nezná jeho minulost, to se úplně utajilo,
že se neví co, ale v podstatě on se schoval, jak se zdá, v teologickém semináři z německém. Po válce dostudoval, v roce 48 se přesunul ze západního do východního Německa a tam se z něj stal největší ruský normalizátor. Jo, o tom, jak tam fungovala Merklová, je taky zajímavé, to si můžeme ještě někdy připomenout. Ale v podstatě bych řekl, že Merklová není nic jiného než spřeženec těch nejhorších a nejodpornějších globálních lichvářů. A je to navíc dané tím, že je silně vydíratelná za svoji velmi ostudnou minulost. To je pravda. A druhá věc, pane Kollere, co jste říkal na tu ohňovou parádu, když se loučila? Ale tak pozor, tyhle ohňové parády existovaly za Hitlera, existovaly i za císaře. To je v podstatě takový německý vojenský rituál, ale je smutné, že ho pořádají takové stvůře. No právě. Protože jestli někdo poškodil německý národ a německou zemi, tak to je Merklová. Ta se řadí hned za Hitlera. Ano, ta v podstatě totálně rozvrátila německý národ, ano. Totálně rozvrátila. Ale ona sledovala cíl, vy jste řekl správně, že ona byla poslušná loutka a ona měla za cíl, aby se z Němců... Rozvrátit Německo. A aby se z Němců stali zase poslušný ovečky, jako to se to povedlo Hitlerovi a Rémovi. No, Rém ten toho moc nepředvedl, kromě toho, že mu jeho tajemník scháněl milence z nějakého gymnázia, nevím přesně, jak se to jmenovalo, a dostával za to výplaty a tím milenci, s kterými mu to dobře šlo, tak ty povyšoval na velitelské funkce v SA. Já vím. Jo, takže jako to, Rém toho moc nepředvedl, to byl prostě nechutný kašpar v uniformě. Jo, a kolem něj to byla pakáž. Můj otec zažil v Německu nástup nacismu a v podstatě prohlásil, že jako to SA, no, že to byla ta nejhorší lůza. No, no, řekl bych, že on to zažil, tak ví, o čem mluví. Jo. Přitom otec se narodil v Německu a vystudoval německou lékařskou školu, že jo, a tak dále. Takže to tam znal velmi dobře. Ale... Takže tady je největší problém v tom, že Merklová tou podporou migrace rozvrátila Německo a teď ještě navíc teda tam protlačila všechnu ten vakcinační holokaust a chovala se podle a úskočně ve vztahu k Rusku a v podstatě podváděla Putina, tvářila se, jako by vlastně tu válku nechtěla. Ale ve skutečnosti podle mého Merklová splnila všechny úkoly. Rozvrat Německa jako státu, rozvrat Němců jako národa migranty, rozvrat Němců z hlediska podpory sexuálních úchylek a zničení Německa válkou s Ruskem. No, nečeká nás nic hezkého. Takže můžu říct teďka první telefonát? Dejte se do toho. Takže vezmeme první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal, já si vzpomínám jenom rádio. Stížte si rádio, prosím, ano. Tak, výborně. Zdravím vás po dlouhé době, tady Zdeněk z Brna. Tak, s manželkou, která mi leží u nohou, jak jsme posledně, už je to tady jako delší dobu, jsme se smáli, a s boxerem. Ano. A o co se jedná? Tak dívejte se, samozřejmě vás posloucháme, ty vysílání výborní. Pan Koller, to je prostě rétor, já jsem se nemohl dovolat, protože on pořád ty témata, to je tolik témat, že nevím, k čemu bych se vyjádřil, ale přece jenom otázka. Otázka je ta, že francouzský makaron byl včera v Budapešti V4 a teď o co jde? To je stálý konflikt Francie, Německo, Anglie, tyhle velké mocnosti mezi sebou. A jaký je názor pana Kollera, protože on je strateg, rozumíte, on je vojenský strateg. Co se zatím skrývá? My si to samozřejmě dokážeme představit, co zatím je. Macron hledá teď prostě spojence dokonce na východě.
protože v Německu se tam ta banda, která se tam tedy teď protiatomová, že usalašila, bych řekl, takže on potřebuje, protože 80% elektrické energie ve Francii je z atomových elektrárny. Představte si, kdyby jim to tam zavřeli, takže to by byl velký problém. A co tedy pan Kohler, ten velký strateg, protože on... Tak já bych poprosil, abyste to zkrátil, protože vás je hodně, aby se dostalo i na další. Takže toto je nejdůležitější otázka, nezapomeňte na ní. A potom tady mám paní Langšádlovou, která se vyjadřovala v televizi o strategické komunikaci a přitom to nedokázala vysvětlit vůbec, takže to byla taková sranda. To je tak blbá ženská, že to je šílený, co to máme. Ale bude šéfovat české vědě. Ano, ano. No, to je šílený, úplně šílený. Tak já vám musím poděkovat, aby se dostalo na odpověď od pana Kohlera. Děkuju, naschle. No, zdravím vás, takže co se týče hrátek, vůdčí silou v Evropské unii je Německo. Nikoliv tak úplně vlastní zásluhou, ale proto, že tam existuje ten už známý a omílaný kancléřský akt. To znamená, že po dobu 100 let od založení Německa, to znamená do roku 2048, nevím, kdy to přesně Adenauer podepsal jako první, tak Německo v podstatě, každý německý nastupující kancléř letí do Spojených států, tam podepisuje kancléřský akt, který vlastně dělá z Německa kolonii, protože v tomto prohlášení slibuje, že Německo bude plnit úkoly americké zahraniční politiky a tak dále, že Američani nad ním mohou vykonávat dozor a tak dále. Takže Německo je vůdčí zemí Evropské unii, protože je prodlouženou rukou Spojených států, ani ne tak řekl bych Spojených států, jako těch nadnárodních korporací Deep Stateů, čili globálních lichvářů. Francie je země, která je v rozpadu do značné míry. Je to dáno jednak střídáním vlád z velmi různého druhu, jednak obrovským rozsahem migrace. Takže tam se společnost dostává do určitého rozvratu, i když nehrozí žádná občanská válka, jak říká jistý samozvaný vojenský analytik. A situace je taková, že Francie pod vedením Macrona, který mimochodem pracoval pro americkou nadnárodní finanční korporaci, tudíž je to taky takový slouha globálních lichvářů jako Merklova a je patrně vydíratelný vzhledem k svým podivnému sexuálnímu životu. No tak on je v podstatě v situaci, kdy Francie se musí držet za šos Německa, aby se z ní nestala země třetího řádu. Co se týče francouzských jaderných elektráren, že by jim hrozilo zavření, to určitě nehrozí, protože francouzské jaderné elektrárny se svou špinavou elektrikou živí zelenou zelené Německo. Ano, přesně tak. Stejně jako s námi nebo s Poláky, že... Takže to určitě nehrozí, proto nakonec máme tu ostudnou válku v Mali, kde se to po už 9 letech pomalu hrne spíš k porážce než k vítězství, protože v té Mali jsou, a to už jsem to taky kolikrát uváděl, uranové doly, z kterých se krmí francouzské jaderné elektrárny, ze kterých se krmí německá elektřina, takže naši vojáci tam nedělají nic jiného, než opět dělají koloniální válku za cizí zájmy. Musíme si položit otázku, k čemu vlastně máme armádu. No, takže tam něco takového nehrozí. No, co se týče Langšádlové, no, tam jako to je přesně ukázka toho, kam vede politika ODS, TOP 09, STAN a podobně. No, tak jako, že Langšádlová všeobecně svými názory působí spíš jako předlistopadová toaletářka nebo hajzlbába, když se to řeknu, či to řeknu na rovinu, a ne teda jako někdo, kdo by měl vést českou vědu. Tak mám tady teď vedu SMS-ku, abych to střídal. Vážení pánové, mluvíte mě z duše, jste bezvadný. Pana Kohlera jsem viděl na YouTube, ale už jsem to jednou říkal, na té Ukrajině chrastí tam těma zbraněma, ale myslím si, že nikdo nezačne. A s tou inflací mám bratrance v Národní bance, žádných 7%, ale 30%.
Zdraví Milan ze západních Čech. Ano, to má pravdu, ta plánovaná inflace je někde tam. Takže jak to, jestli má někdo úspory, tak je brzy mít nebude. Ano. A jestli byl někdo takovej blbec, že prodal barák a má za to peníze, no tak je brzy mít nebude. Přesně tak, protože se ztratí hodnotu. Tak, jdeme na další SMS-ku a potom vemu telefon. V Japonsku nebyl žádný lockdown a covid téměř vymizel. Prý se neví proč. Ale ví. V Japonsku přece došlo k tomu, že tam masově začali používat ivermektin. Ano. A nenakázali očkování, ale nechali to na vůli lidí. Tam se taky očkuje. Já mám přímo z Japonska, jsem dostal mail od jedné Češky, která tam žije, tak tam to nenutějí. Kdo se chtěl očkovat, tak se očkoval, kdo se nechtěl očkovat, a když dostali covid, tak dostali ivermektin a nikdo tam neumíral. Přesně tak, takže tady vidíme prolhanost holokausta Babiše a jeho, pardon, ještě bych doplnil holokausta Chrenka, že ten na tom vydělává nejvíc, že? Ano, ano. No a jejich pacholků typu Primuly, Vojtěcha a podobně a různých lhářů, kteří se předvádějí v televizi a na Lukačovičově Seznamu. Jo, takže takhle vypadá realita. Očkování není třeba, stačí, když bude dobrovolné a nasazovat, ale o tom já tady mluvím už, ježišmarja, snad rok, premedikace, medikace. Já to říkám taky, to samý. Tak máme tady další telefonát. Tak ten telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale. Tady Radek z Jižní Čech. Já zdravím vás i pana Kolera. Dobrý večer. A já mám otázku na pana Kolera. Vy určitě víte, že prezident Putin, než jednal s Bidenem, tak den předtím byl na cestě v Indii a jednal s premiérem Modím. Uzavřeli velký dohody, jak po vojenské, tak ekonomické stránce. A mě zajímá to právě, že ty vztahy mezi Indií a Čínou jsou napjatý. Jestli si myslíte, že se podaří prezidentu Putinovi je dát tak nějak dohromady, protože tyhle tři země, kdyby se dali do spolupráce jak po ekonomice, tak po vojenské stránce, tak by na ně neměl naprosto vůbec nikdo. No, dobře, tak děkuji. To by mě zajímalo. Děkuji, nashledanou. Nashledanou. No, tak Indie by měla mít v dohledné době více stejně a více obyvatel než Čína, což je docela šupec. Do pěti let. Na rozdíl od Číny, kde teda je vláda pevné ruky a pořádek, tak v Indii je demokracie, tam to ještě může být veselé, musíme se bavit o teda střetech mezi hinduisty a muslimy a vztazích Pakistánem a tak dále, vztahy s Čínou. No, ono s tou Čínou by se to patrně někam dopracovat mohlo. Problém je v tom, že je obrovský tah ze strany Spojených států, která to místy filtruje, taky, které to filtrují mimochodem taky přes Izrael, aby dostali Indii na svoji stranu. Takže ono se dá mluvit o boji o Indii. A v tom případě, pokud Indie se přikloní, což by bylo hodně rozumné, na stranu Číny a Ruska, protože to jsou sousedi přátelští, no tak potom by skutečně ten blok byl extrémně silný. Pokud se přikloní na stranu Spojených států, tak nezíská nic, protože oni je budou štvát do války s Čínou, no a do toho se Indům chtít nebude, protože vlastně jediné konfliktní území je v Himalájích, tam je to vlastně křižovatka nějakých cest, o které se tam neustále potahují. Podle mého názoru, jestliže se dokázalo domluvit Rusko s Čínou o prostorech na Usury, tak by neměl být zas neřešitelný problém, aby nějakým způsobem se vyřešil problém relativně malého prostoru mezi Čínou a Indií v těch Himalájích, kde stejně co někde nakouzlej v, já nevím, asi 5000 metrech, to je úplně šílené, tam se váčí na ledovcích a lidi tam umírají na emboli s nedostatku vzduchu a nízkého tlaku, ti vojáci. Takže samozřejmě Putin je světový politik číslo jedna, k tomu není co dodat. A doufáme tedy, že jeho iniciativy budou mít nějaký pozitivní dopad. Ono stačí, když Indie bude sledovat svoje vlastní zájmy. A určitě není vlastním zájmem Indie, aby dělal někomu kanon and futter, jako to chtějí dělat hloupí Poláci. Tak další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Tady posluchač z Brna.
Pane Kolere, já se chci zeptat, kvůli jakým parametrům neprošlo to vozidlo BU-80 z Kalmarské republiky. A já jsem to vozidlo, špatně slyšel teď. Ještě jednou to zopakuju, kde to vozidlo? BVP z Kalmarské republiky, označení BU-80. Rozumíme si, že jo? Nerozumíme. BU-80. Já to neslyším pořádně. Tak já to zopakuju. Z jaký republiky? Karmatské republiky. BU-80. To auto se... Co je Karmatská republika? Nevím taky, co to je za republiku, prosím vás? Švédsko. Švédsko, no tak se to měří zrovna ze Švédska. Aha, vy myslíte CV90. No, přesně tak. CV90-30, no tak takhle, no ono neprošlo žádné z vozidel a ta záležitost je utajená, když vám to tady budu vykládat, jak se pak budu muset někde vysvětlovat, od koho jsem se to dozvěděl, takže ne. Dobrý. Tak jo. Tak je škoda. Díky. Díky, naschle. Tak a jdeme teď na další dotaz. Dobrý den, pokud něco dostane lidi do ulic, tak to nebude očkování, ale peněženka. Lidi si nechají píchnout cokoliv, ale zkuste jim poslat vyšší zálohy a zdražit zábavu, jídlo a alkohol. To je to, čím ty lidi rozzuříte. Bohužel nízké pudy, to je to, co funguje. A SPD má šanci stát v čele těchto ekonomických bouří. Covid ani uprchlíci nejsou pro Čechy téma, ale penízky... To ano, píše Jiří a ptá se, co na to říkáte, pane Kolere. No tak já bych řekl, že migranti jsou pořádný téma. Co se týče covidu, no já myslím, že to je taky téma, protože přeci jenom, ať se to veme, jak se nějaký lidi na ten covid umírají a firmy krachujou, protože Babiš samozřejmě podporuje nadnárodní koncerny typu Kauflandu, kde jedním z hlavních dodavatelů, taky musím říct, že kvalita produktů prodávaných v Kauflandu klesá, zatímco třeba Penny jde nahoru, což je docela... příjemné, takže já dneska nakupuju radši v Penny než v Kauflandu, nejradši mám Tesco, když to teda řeknu úplně natvrdo, vemuje takhle nějak všechny. A, takže podle mého názoru covid začíná být velké téma. A co se týče peněz, no jak to, že ne? Jak to, že lidi teda nejdou do ulic demonstrovat kvůli cenám elektřiny? Vždyť nic nedělají. Proč neudělali nic? Proč neudělali nic, když začala jističová zlodějina Babišova? A vyskočil jim okamžitě nahoru ceny elektřiny a platí vlastně za nic. Neplatí za to, co spotřebujou, ale platí za nějaký nesmysl, který si vymyslel nějaký zloděj. Takže já se obávám, že ono, lidi jsou stupělí a vystrašení a vystresovaní a rozhádaní. A bude asi velký problém, aby se pohnuli a jde o to, jestli je to, že někdo půjde do ulic, jestli to vůbec něco změní. To není jenom o těch ulicích, tam toho je asi víc. A nebude to legrace a nebude to jednoduchý, protože to není jenom o tom vyhnat Babiše, kterýho půlka státu považuje za svého spasitele, přestože je to největší ohrožení této země od roku 1945, ale my se budeme muset taky zbavit hodně lidí od Fialy. Protože jestliže bude Fiala dělat Babišovu politiku, tak kde je ta pozitivní změna? Ta nebude, žádná. Ta nebude. Oni totiž tak taky, pane Kolere... Uvidíme, co Fiala předvede. Uvidíme. Oni totiž ty velké zálohy začnou a doplatky začnou chodit až v lednu, víte? No, někomu i později, že mám třeba zafixovanou cenu, mě začnou chodit až za víc než rok. No, takže to uvidíme. Jdeme dál na další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, dneska sám. Zdravím pana Kolera, chtěl bych mu poděkovat za celý rok. Takže perfektní, dneska no, úderný obzvlášť břídky, humor je perfektní. Seklo mu to u pana Novotného úplně kabel jak lev salonu. A chtěl jsem se ho zeptat jenom, to se mi to zkabel, to všim, ano. Trochu obézní. No, ale měl jste fajnou kravatu a všechno, takže super. A chtěl jsem se jako zeptat, jestli si myslíš, že ten Nord Stream 2 bude nakonec spuštěný nebo ne, protože mám o to obavy, že to nakonec ta nová zelená vláda v Německu, to asi ten Scholz, že to možná jako bude pase. Tak to se chtěl zeptat a díky za to. A z čeho budou vyrábět tu elektriku? No právě, ale že to mají ty Francouzi, že oni radši ožebračí tady jako spíš, aby schlu ještě ta Česká republika, tak jsem si myslel, že to tak a bude ten východ Evropy, že je více jako ožebračí, tak tím pádem.
a naženou ho spíš do Ruska. Oni mají patrně představu, že tu elektřinu budou vytahovat ze vzduchu, ale ono to tak nejde, protože Německo stále visí na francouzských jaderných elektrárnách, na Polácích a trošku i na nás. A je ve chvíli, kdy se setmí a přestane foukat vítr, tak jsou Němci vyřízený. Proto já taky jsem toho Francie... názoru, že oni budou tak dlouho blbnout, až budou mít za sebou několik těžkých lockdownů elektrických a bude hotovo. To je už jenom otázka času. Pane Bohdane, mějte se hezky. A dobrou noc a šťastný nový rok a všechno se daří a přišelke se těším na spolupráci s panem Klorem zase. Jo, uslyšíme. Tak dobrou, mějte se krásně. Taky na skle. Tak já teď jemu další SMS-ku, aby jsme zase pokročili dál. Dobrý večer, zdravím oba. Pane Martine, jste výborný. Chcete jít do vlády jako ministr obrany nebo vnitra? Rád vás poslouchám, máte pravdu ve všem. Děkuji, děkuji, Libor z Luboček. Já děkuji taky. Nechci do vlády jako ministr obrany ani ministr vnitra, protože bych musel určitě poslouchat nějakého blbce premiéra. Já si nedovedu představit, že by se tam dostal normální člověk. Nedovedu si představit, že bych s některýma lidma mohl v té vládě sedět v jedné partě. Já si dovedu sám sebe představit už jedni jako nějakého bonapartistického diktátora, který by začal skutečně uklízet, který by zrušil jističovou zlodějinu, zakázal elektrickou burzu, skončil válečné štváčství, z hlediska armády zavedl rozumné reformy, skončil nesmyslné mise, podpořil český obranný průmysl, když jsme teda u té oblasti obrany, a začal vyšetřovat všechny korupce a zlodějiny, které se tady napáchaly za x let, a myslím, že už to by stačilo, aby mě zastřelili hned, jak bych nastoupil jako toho soudce, co odsoudil americký stát ve sporu s Johannem Georgem Suterem, když se našlo ve Spojených státech zlato. Takže oni tam zničili pozemky tohoto švýcarského přistěhovalce, tento dal k soudu, soudce tedy mu dal za pravdu a při čtení rozsudku ho zastřelili. Ano. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pobavili jste mě teď momentálně oba dva, pane Kolore. Byl to velmi vtipný, jako bych řekl, projev, ale musím vám říct, že možná byste v lepším případě dopadl jak paní Vitásková v tom druhém, by to bylo opravdu napováženo a s těmi lidmi byste to daleko nedotáhl nás. Ale položil jste otázku, toho názoru, kdy lidé vyjdou do ulic. Že já Moudrý jsem bonapartista a já bych chtěl do ulice postavit. Nemají co ztratit. Ono to ještě bude možná chvíli trvat. A chci říct jednu věc, paní Langšádová by měla, myslím, začít rychle, pokud má nějaký vánoční cukroví. Protože ty její štvavé, hloupé řeči mohou vést k tomu, že by se možná těch Vánoc nemusela dožít. Bohužel, my bychom to s ní teda spojili taky. Já si do toho cukroví teda pustím taky. V jejím případě žádná škoda teda, jak říkám, no, ona mě připomíná tu socialistickou toaletářku Alia Zajzlbábu. No přesně tak. A chci říct ještě jednu věc. Měla jsem tatínka, který byl v odboji, který nebyl tehdy jako ceněn. A mohu vám říct, že když jsem v 60. letech po mnoha, tak jsme se dostali do Maďarska a já jsem obdivala, že Maďaři v zásobování byli podstatně před náma v té době a já jsem domů přišla s tím, že jsem se obdivovala tržnici, přeráda vařím a prostě zaujalo mě tam všechno, bylo bych řekla, lepší než u nás. A posteskla jsem si u tatínka, který prošel... Paní Jano, prosím vás, musíte skončit, je nás tady hodně, abyste tady nevyprávěla jenom vy, nezlobte se na mě. Ne, chci říct, že jsem se poprvé zastavila. Nedá se nic dělat, já jsem to musel... Vy jste paní ale nenechal položit otázku? No, ona žádnou otázku nemá většinu, paní. Určitě. Protože tady je hodně lidí a já není čas na to, aby se tady 10 minut vyprávělo, co bylo v Maďarsku. Tak další ale telefonát. Ona paní měla pravdu, tam skutečně na tom byli jako ze zásobováním skvěle, když jsem se tam německy domluvil s Maďary, jo, tak mi říkali, no jo, my máme všechno a nemáme na to peníze. Já bych řekl, že do této situace se blížíme taky. Ano. Znovu. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady ještě jednou Zdeněk z Brna, omlouvám, že volám ještě jednou, ale chtěl jsem, aby pan Koller vysvětlil momentální vztah Macrona s V4, kam šel do Budapešti, protože tady tento názor je úplně jasný, že jsme si vysvětlili, ale co se děje, prostě, že najednou Macron jede
na poradu s V4-kou. Takže tohle je důležité vysvětlit. Děkuju, zdraví Brno. Tak. Já nejsem Macronův tajemník, ale domnívám se, že Macron nedělá nic jiného, než lobuje za pokud možno za zájmy svoje a zájmy Evropské unie. To znamená, že lže a slibuje, případně vyhrožuje, protože ono, řekněme si to na rovinu, on Macron není nic jiného, než Merkelové poskok. To za prvé, a za druhé já bych ještě dodal, že v určitých kruzích, politických kruzích, po vyhlášení té německé nové ministryně zahraničí o tom, že se zruší evropské státy, tak ve Francii jsou z toho zděšení a staví se proti tomu, protože Francie se považuje za velmoc. Macron asi zděšený není, no ale lidi asi zděšení jsou. Lidi jsou zděšení. On Macron stejně už další volby nevyhraje, takže dáli Bůh půjde k čertu. Já mám dojem, že to vyhraje ten publicista Erik Zamnur, nebo jak se jmenuje. Ježišmarja. Jo, protože ten je teďka nejvíc razantní, tam mám, stoupá mu velice, ale velice podpora. Zatímco... No, jak je někdo publicista, tak no, to je vždycky nebezpečný. No, uvidíme. Zatím... To bývají velký žvanilové, tak akorát. Zatím je velmi, velmi jde nahoru, co se týče popularity. No jo, no tak u nás jde nahoru Babiš, že jo, a přitom to není ani inteligent, ani publicista, vidíte, jak ho lidi volej. A dobrýho pro tuhle zemi neudělal nic. Tak další, moc zdravím. Přátelé, jsou vůbec nějaké zprávy ohledně očkování Ukrajinců či jiných zahraničních pracovníků, potažmo migrošů, potulujících se po Evropě? Slyšel jsem, že se kvůli náboženství muslimáckému oskovat migroši nesmí. Díky, krvepřísedník Honza z Kralup. Už jste se, pane Honzo, dlouho nevoznal. Pane Kolere, tak co na to říkáte? To nevím, jako co se týče migrantů, nevím, ale co, ty, co byli přivezeni k nám, ty tlumočníci, kteří nebyli tlumočníci z Afganistánu, tak ty naočkovaný byli, co já vím. Teďko se Evropská unie, to jste určitě zaregistrovali, chystá přímo 40 tisíc Afgánců, což ano, je perfektní, protože každá policie, která má společnost, která má zkušenost s Afgánci, potvrdí, že je to nejvíce kriminální migrantská komunita, takže to je opět paráda, opět taková ta rána do zad, alias Dolchstoss. Určitě to prosadili Němci, kdo jiný. Jo, takže... Taky z toho mám vztah a ještě navíc řvou, že se budou těch 40 tisíc, že se budou muset rovnoměrně rozdělit po státech Evropské unie. No, a už jsme zase tady, no. Takže ano, to z toho, tak ať si je nechají, ono stačí, že jsme tady přivezli ty tlumočníky, které nejsou tlumočníci, to stačilo až na hlavu. Tak, jo. Máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kaple, dobrý večer, pane Kolére, tady Magda z Prahy. Já mám takovou jednoduchou otázku. Jestli pan Kolér někdy viděl fakturu za elektřinu a jestli je schopen... Celá určitě, já s ní topím. No, jo, tak ale jste schopný říct, kolik stojí kilovata na základě těch údajů, co tam jsou? Jako z hlavy určitě, já to nestuduju, musím říct. Ne, v pořádku. Já jenom, jak jste říkal o té kilové elektřině, tak jsem si říkal, ty lidi to ani nepoznají na té faktuře, kde to tam vůbec je. Nepoznají, no, máte ale pravdu, nepoznají. To není ale důležitý, oni museli přece vidět ten skok, ke kterému došlo po té jističové elektřině, jenomže jim je to jedno. Oni se nechají okrádat skutečně a nechají se okrádat a ohlupovat tak dlouho, až budou úplně vyřízený, úplný otroci ve vlastní zemi. Pane Kolere, jenže to zvýšení nebylo tak markantní. Já to můžu posoudit podle sebe. Já teda netopím elektřinou, ale nebylo to tak markantní. To se ukáže ten příští rok. Já na příští rok se to ukáže. To markantní bylo, že jo? Ano, u vás ano. Tak já nevím. Já jsem to moc nepoznala, jsem platila pořád stejnou zálohu a maximálně jsem doplácela tak 15, takže já jsem to nepoznala, to markantní zvýšení. Nic, já nechci zdržovat, protože kdybychom se neslyšeli krásný článku. Ta elektřina jde třeba firmám a ty firmy jsou na ní závislí a tam je to podstatně víc, než to, že já si s tím vytápím vlastní barák. Jako nemůžete se na to dívat jenom z hlediska jednoho občana, to je přesně bohužel to, co jsme se tady naučili za posledních 30 let, že každý se dívá jenom na svoje zájmy, jenomže tady jsou firmy, které mají obrovskou spotřebu, které živí naše lidi, no a ty musí tu elektřinu platit taky a těm se promítla i ta jističová elektřina.
a jim teda ano. Obzvlášť, protože mají silný jističe. Pane Kolere, ale já jsem chtěla jenom upozornit na to, že ty lidi ještě to vlastně tolik nepoznali. Jo, že poznají až teďkom. Ano, já to tvrdím taky. Já mám takový dojem, že naši lidi jsou už tak tupí, že to odkejvají a nechají se sedřít no, až do já si myslím, já už si myslím, že ne. Jako jestli pak, no už nechci zdržovat, jenom tohle jsem měla poznat. Takže krásný svátky, dobře, hlavně hodně zdravíčka. Vám taky, paní Magdo. Dobrou noc. Ano, dobrou noc. To jsme totiž přesně u toho problému, co říkal pan Bábek z těch odborů podnikatelských, že tady se likvidují vlastně domácí podnikatelé, tady se zakazují vánoční trhy, no a lidi jezdí na vánoční trhy do Polska. To je, můžeme poděkovat Babišovi, to je přece paráda. Babiš tam nakupuje ty svoje český kuřata, že jo, který nám tady prodává jako český z Polska, no tak teďko zase Polákům to vrací, takže naši lidi jezdí na vánoční trhy do Polska, protože tam zakázaný nejsou, že jo. No a tady se zlikvidují naši český podnikatelé a vánoční trhy jsou v Polsku a vánoční materiál se prodává v hypermarketech. No takže jako já naprosto nechápu, že někteří lidé nedokážou myslet tak daleko, že holokaust Babiš likviduje tuhle zem. Je to pravda, já jsem to zaregistroval taky, že mnoho lidí jezdí na ty trhy do Polska, kde to tam nezrušili, na rozdíl od nás. Tak, ale tady. Dobrý večer, pánové. Dotaz na pana Kolera. Viděl jste, pane Kolere, přesun slovenských houfnic do Pobaltí? Prý je Slovensko nakoupilo teprve v loni. Děkuji za odpověď. Michal 62. No, já myslím, že má pravdu, že to byly ty nový Zuzany, protože, no, ano, to byly nový Zuzany, co tam jeli, oni jich teda mají 5,5, to není takž tak důležitý, ale poslali je tam, no, tak ano, my musíme být u každého svinstva, jako teda my a Slováci, já furt myslím československy, no, a se omlouvám, ale jako ty to tam určitě nevytrhnou, ale je to hamba, že se jaksi slovenská vláda podílí na válečném štváčství a provokování války. To je opravdu hnus. Tak tady další dotaz. Dobrý večer. Čekal bych, že jak se bude v Rakousku blížit datum povinnosti se očkovat, že by odpor proti jednoznačně fašistickým prvkům ztráty občanských práv a svobod mohl sílit a snad by se mohla ta vlna přenést i dál, podobně jako v roce 89. Byla by to naděje opravdových změn, kdy si národy Evropy vezmou své země zpět, ale na druhé straně vidím sousedy, co tomu fašismu přitakávají a stáli by na druhé straně. To tu naději maří. Jak to vidíte vy, pánové? Díky, Jirka z Pardubic. No tak já jsem to už říkal kolikrát, Rakousko je Německo, že jo? Rakousko není nic jiného než bavorská východní marka. To, že se kdysi za Habichtsburku, jak se původně jmenovali, odtrhla, no tak to na faktech nic nemění. Je to německá země, byla to samozřejmě sfašizovaná země, těžce sfašizovaná země, kde nakonec vítali Hitlera jako největšího přítele a osvoboditele. Bylo tam na počet obyvatel víc členů NSDAP než v Německu. Samozřejmě díky tomu je tady obrovský tlak, aby se vlastně vyrobilo znova Rakousko-Uhersko, do kterého by se zatáhly zase ty zotročené státy typu českých zemí, typu Slovenska, že jo, Slovinska, bývalých zemí teda Jugoslávie, nejlépe teda všech, že jo, nejlépe tam zatáhnout ty Poláky a udělat zase ze všech otroky Němců. Asi Maďarů už ne, to už by nezvládli, ale oni patrně i ty Maďaři by se stali otroky Němců. Takže já tuhle tu podunajskou federaci, kterou mnozí opěvují, myslím, že to, že ji opěvuje určitě i ta neziskovka Fialová, tak tu považuji za naprostou lumpárnu, která nás má vrátit před rok 1918, je to plivanec na prezidenta Masaryka, prezidenta Beneše, generála Štefánika, na všechny, kteří bojovali proti nacistické okupaci, to rozhodně ne. Já bych jenom dodal, co se týče těch protestů, ono Rakousku a vůbec těch zemích je to stejně jako u nás, téměř 3/4 obyvatelstva už je očkovaných a ty určitě nepůjdou protestovat. A navíc... No. Znám dost lidí, kteří si nechali dát jednu dávku a téměř se za to omlouvají a říkají, že na druhou už nepůjdou.
Jistě, to je, já znám taky takový nějaké lidi, ale znám taky lidi, kterým bylo blbě po první i po druhé dávce a přesto šli a dali si dát tu třetí, tedy aby se chránili před tím covidem. Ano, jo. Ano, a dopadli jako ten kamarád toho mýho policejního kamaráda. Po třetí dávce ho covid zabil. Takže ono se musí spojit, ty protesty, nejenom kvůli tomu ty fašistické vyhlášce covidové, ale i kvůli tomu, jak se nám tady zdraží. A jestli tady, jak říkal ten náš posluchač, psal, že tady bude 30% inflace, vážení, to si neumíme nikdo představit, kolik to ty potraviny budou stát. Za socialistů ve Francii to bylo úplně normální, takováhle inflace. No. Čemu se divíme? Já bych teda ještě s dovolením dokončil pár věcí, protože se nám řítí konec. Jasně. Zaprvé bych vzpomenul Eltona Johna, to asi všichni vědí, kdo to je. No, tak ten se podivoval a poměrně hlasitě nad tím, že v současných Spojených státech neexistuje vlastně žádný umělecký protiválečný odpor, což kdysi za války ve Vietnamu bylo, že tam už je ta společnost tak zděšená, zglajšaltovaná, zblbnutá, že oni ty Američany do té války natáhnou, ty globální lichváři. Tady je totiž jeden obrovský problém, že ti lidé jsou všichni nějakým způsobem zmanipulovatelní, ale když si to vememe, který americký, já nevím, řidič, učitel, doktor, zemědělec, totéž v Německu, totéž u nás, kdo má zájem na jaderné válce, sakra přece nikdo z nás. Tady bychom si měli všichni držet za ruce a postavit se těm hajzlům, kteří nechají povraždit miliony lidí, jenom aby se víc napakovali. To je první věc. Druhá věc, co by měl udělat Fiala? Ukončit osvětímskou vyhlášku, zrušit Babišovu jističovou zlodějinu, povolit vánoční trhy, stíhat holokausty Babiše, Chrenka, Vojtěcha, Primulu a další. A my všichni bychom měli spolupracovat s paní Zvěrtek Hamplovou, co se týče právní obrany proti vakcinačnímu holokaustu. Neměli bychom ve volbách podporovat zbohatlíky, lichváře a podobnou pakáž, kteří nemají dost, že si nahrabali peníze, válí se v miliardách a ještě se chtějí stát prezidenty, poslanci, senátory a Bůh ví čím vším. A rozhodně nenechat se zabít pro zisky amerických lichvářů a německých revanšistů. To je podle mého názoru úplně to nejdůležitější. My se teda dnes slyšíme naposled, takže vlastně to, co jsem řekl, to bych přál všem lidem, kteří si ještě zachovali zdravý rozum, nenechali se zblbnout Českou televizí, Českým rozhlasem, Seznamem a různými lumpy, kteří tam vystupují. Je naprosto šílené, že někteří naši politici si dovolí oslavovat konec druhé světové války, dovolí si jít ke kryptám našich hrdinů, dovolí si jít do kostela, kde byli zabiti nebo kde tedy spáchali sebevraždu naši hrdiní parašutisté, a ti samí lidé podlézají sudeťákům, německým revanšistům a všelijakým zločincům, kteří chtějí vyvolat další světovou válku bez ohledu na to, kolik z nás to zaplatí majetkem, zdravým životem, životy přátel, členů rodin. To znamená odmítnout všechny tyto lidi, je úplně jedno, jestli se jmenují Babiš, jestli se jmenují Langšádlová a tak dále. Skutečně je třeba je odmítnout a nemusí každý páchat hrdinství, ale mělo by dojít ke koordinovanému odporu proti zlu. Když už máme před sebou teda ty křesťanské svátky, které by nám ta verbež z Evropské unie nejradši zakázala, ale my všichni máme nějakým způsobem za sebou buď křesťanské předky, křesťanskou kulturu, jsou tu Vietnamci, kteří jsou buddhisté, což je velmi dobré náboženství, židovství a křesťanství má k sobě velmi daleko. My všichni bychom měli, pro Boha měli, dbát na to, aby tady nějací zločinci kvůli svým kšeftům nevyvolali třetí světovou válku, a musíme udělat všechno, aby jsme se takových lotrů zbavili. Nepodporovat je ve volbách a dát jim jasně najevo, že je tu nechceme. Ať si seberou svoje nakradené peníze a táhnou a nevracejí se. Ať přestanou s osvětímskými vyhláškami
a vakcinačními holokausty, protože jednoho dne za to zaplatí. Je úplně jedno, jestli to bude za měsíc, za rok, ale jednoho dne, jestli tu válku vyvolají, tak je ta válka semele stejně jako nás. Ano. Přeju vám krásné svátky, úspěšný nový rok 2022 a všem přeju pevné zdraví a zdravý rozum. Pane Kolere, za všechny naše posluchače vám přeju taky krásné vánoční, klidné a pohodové vánoční svátky a do toho nového roku 2022 vám i nám všem přeju hlavně jedinou věc, aby nevypukla ta šílená válka. To si moc a z celého srdce přeji jak pro vás, tak pro nás, pro všechny. Pro lidi, kteří máme dobrou vůli. Děkuju a zapamatujte moc. Si jedno. Rusko není agresor. Ano. Rusko válku nechce. Rusko chce obchodovat se svojí ropou, se svým plynem a chce, aby se tamní občané měli lépe. Rusko a ani Čína agresoři nejsou. Agresoři jsou NATO a Evropská unie a NATO a Evropská unie jsou jedno a to též. Přesně je to tak. Zlo. Ano, je to zlo a čím dřív se to zrozpadne, tím líp. Takže, dobrou noc. Dobrou noc. Vážení přátelé, to byl opět skvělý Martin Koller. Já se s vámi taky pro dnešek loučím a jenom zítra upozorňuji, nenechte si ujít od 19 hodin paní doktorku Pekovou. Bude to zase jeden z těch, řekl bych, zásadních pořadů. Takže to je ode mě ze studia, aby to všechno. Loučím se s vámi a přeji dobrou noc.